Ale nevím, na tebe, kolik jsi měl? Já mám 1,53. Jenom, nebo 2 vteřiny. Ty vole, 2 vteřiny na tebe. Já měl jaký kužely. No, já neměl žádný, teďka jsem měl jeden. No teďka, ale předtím si neměl? Předtím jsem neměl. No já měl 2. Teda 1. Ten už bych mu ležel. dal plus 2 za tuto. Jo. Za to bych mu ubral vteřiny ještě. Že ho srovnal. Že ho srovnal, nestánu se vidět. No na ní ztrácím 6. To je dost asi, co? Jenom 6 na něj. Měl 1,57. Já jenom 4. On měl 1,47 a 1,53. Do píči, tak tyhle někde za to prostě... Není kde? Není kde? Já tam musím mít rezervy. Mám rezervy na kule. Dobře, ty vole. Zatím bez kuželu.